Ahoj a zdravím všechny lidi na kanále Alkos Gaming. Já doufám, že se vám bude líbit a moje první ochutnávka je teda Jewel Legend. Doufám, že se vám to dá líbit a jdeme na to. Vlastně jde tady o to, abyste prostě museli dosáhnout ty tři hvězdičky tady. Tady vpravo nahoře musíte dělat i tohle, co teďko mi ukazuje šipka, co mám udělat, takže já to udělám. No a teďko vlevo, no tady to píše, si to můžete přečistit, co umí dobře angličtinu. A já teďko tady musím udělat takové jednoduché věci. Takhle. No a už to mám. Už mám splněný teda úkol, ještě se tady něco udělá. Tak. Celkem easy. Takže hotovo. A já se tady teda podívat, jestli natáčím. Jo, natáčím. A teda jdu se vrhnout na druhý level, samozřejmě pokud se vám na tomto kanále bude líbit, určitě dejte odběr, byl bych hodně rád. Jo. Jo, já už vím, kde jsem, ano. To jsem pochopil. Tak, jo. Akorát, jo, tady už to vidím. Ještě potřebuju teda další, což je tady. Další dva, hotovo. No, už mám další level teda splněný. A tohle je teda všechno, co v téhle hře děláte. Samozřejmě levely jsou čím dál tím těžší a těžší. No. No a to je asi tak jako v podstatě všechno, co tady děláte. Z začátku máte tutoriál a myslím, že už, no, už od třetího levelu už pojedete sami za sebe. Už vám tady myslím, že nic nebude dělat, protože tuhle tu hru už celkově dost dlouho nehrál. Ano, teď mi to ukazuje další. A když, ano, když tak vám posunu, tak to udělá 3x3. Tak. To. No, ne, já potřebuji ještě udělat takhle. No, já už popravdě nemám z čeho úplně vybírat. I kdy, no, já tady žádnou jinou šanci nemám. A pozor, mám, tak super. A ještě dva. No, dobře. Jo, tak třetí úkol teda máme splněný. Tak, a ještě já se budu muset koukat, jestli se mi, jo, obrazovka mi teda hrává, což je super. A pokud byste nevěděli, přes to natáčím, tak natáčím přes Screen Recorder, je to celkem dobrá aplikace. No a teda, to je všechno vlastně, co tady v tom tam děláte. Těch levelů je to celkově hodně. Jako, co si tak pamatuju, tak já jsem se dostal až do nějakého 30, no. No, tady jsem někde na té vodě. No, dívejte se, od začátku zase teď takhle pojedu hezky. Těch levelů je to celkově hodně, takže neplánuju to dělat jako na nějakou nekonečnou sérii, to zase ne. Ale dáme si tu čtvrtý a již poslední level. Jo, takže samozřejmě, jo, ten krystal, jo, samozřejmě ještě se nám tady ukážou další nové věci. Ten krystal vlastně nám dělá to, že když si to jako kdyby vyměním s nějakou danou věcí, takže by mi to mělo správně, ano, takže mi to vlastně sebere ty červený. Teďkom, jak jsem to udělal, teďkom dáme skip.
A já tady se nic z ničím nemůžu dát, takže já to musím udělat takhle, teď to můžu udělat takhle. A já musím ještě brát ty zelené. A já už to tady nemám s čím udělat. Jo, takže já potřebuji teď ty zelené. A to je ten problém. Já jsem se dostal do té fáze, která je... Ne. Hotovo. Jo, tak to bylo super. Kdybyste chtěli určitě další díl z tady tohoto... Dalo by se říct... mého prvního videa. Tak určitě nezapomeňte dát like, což mě hodně jako podpoří. A určitě odběr, určitě sdílejte tady tohoto video a i celkově kanál. A teda budu se na vás těšit u dalšího videa nebo u další nějaké nové série. Takže se mějte a čus. Počkejte, jestli to seká. A čus.